Debaty ohledně rozšíření těžby v pískovně na Litoměřicku. Dvě obce se záměrem společnosti České štěrkopísky nesouhlasí a obavy se objevují i mezi lidmi, kteří žijí v okolí. Mají strach, že kvůli delší provozní době pískovny se v blízkosti jejich domovů zvýší hluk a taky prašnost. Počaply a Nočničky, dvě obce v blízkosti pískovny, kde se lidé obávají, že plánované rozšíření těžby zhorší kvalitu jejich bydlení. Vadí jim především hluk, prach a možnosti prodloužení provozní doby. My bychom chtěli dosáhnout toho, aby nedošlo ke změně provozní doby pískovny. Petici proti záměru podepsala zhruba polovina obyvatel Počapel a Nočniček. Dokument předali radnici v Terezíně, pod kterou spadají. My pouze můžeme brát informace od občanů, jejich připomínky a ty následně podstoupit dál. Aktuálně zde těžba probíhá od 6 do 17 hodin pouze v pracovní dny. Noví těžaři chtějí protáhnout od 6 do 22 hodiny, včetně víkendu. Vyplývá to ze situace na trhu, která je horší a horší. Zavírají se stávající pískovny, nové se skoro neotevírají. Proto stoupá poptávka po intenzivnější těžbě v aktivních ložiskách. Na krajském úřadu Ústeckého kraje probíhá v současné době takzvané zjišťovací řízení, ve kterém se shromažďují stanoviska dotčených obcí, úřadů i veřejnosti. Na jeho základě se rozhodne, zda bude nutné provést takzvané posouzení vlivu na životní prostředí, tedy EIA. Po ukončení tohoto zjišťovacího řízení má krajský úřad 15 dní na to, aby vydal závěr, a pokud rozhodne, že je potřeba udělat velkou EIA, tak ta musí tedy proběhnout. Pokud to potřeba nebude, tak může žadatel se svým záměrem postupovat dál směrem k báňskému úřadu. Podle těžařů by pískovna měla do budoucna patřit k hlavním dodavatelům štěrkopísku v Čechách. Jiří Kučera, Česká televize, Ústecký kraj.